TV s Jolandou a s Vlastou Plamínkem. Když se bavíme o tom, co těm lidem hodně chybí. A to jsou, a to je takový to sklidnění, ta meditace, to uvolnění. A já jsem si na dnešek připravil teda takovou meditační řeč. Ale budu samozřejmě potřebovat, abyste spolupracovali, protože dejme tomu tím výsledkem nebo tím optimem by měla být, nebo by měl být takový společný trans. Takže po tom kruhu, než budete kouřit, pít a na toaletu, tak byste určitým způsobem měli ze sebe vyplavit všechny ty zbytečnosti, ty nánosy těch informací, ať už od Filipa, nebo vlastně všechno to, aby se z vás stal takový průtokový ohřívač myšlenek a informací, prostě, aby do vás vstupovaly ty věci a zase vystupovaly, a k tomu vám dnes večer pomůžu já. Já mám ještě tu výhodu, že nevidím, takže stejně jako dneska, když jsem si to se zavřenýma očima zkoušel, tak vlastně teď si připadám úplně stejně, takže pro mě je to prostředí stejně intimní, jak si ho zkuste vytvořit i vy. Představte si, že jste někde, kde to máte rádi, ostatně o tom se budeme i bavit, ale tak, abyste dokázali opravdu pustit ze sebe ty věci, které vás teď zatěžují, a užít si to, že konečně uděláte něco pro tu svoji dušičku. Takže já poprosím o meditativní hudbu. Vaše pravá ruka je těžká. I vaše levá ruka je těžká. Zdá se vám, jako by byla z olova. Vy celý se propadáte hlouběji do písku. Ano, jste na písečné pláži a hřeje vás tropické slunce. Ale ne, že by nějak pálilo. Ani nepotřebujete UV filtr, ani jiné filtry. Nemusíte se ničím namazat, jedině snad koktejly, které vám nosí snědá, případně snědý číšník, respektive servírka, nebo snědý číšník, aby mě někteří hnidopichové nechytali za stolíčka, že jsem nejprve bohužel mužské přídavné jméno s podstatným jménem ženského rodu a pak navíc ženské přídavné jméno s podstatným jménem mužského rodu. Ale dost už lingvistických psí. Zkrátka ty váš palec u nohy je těžký. Ano, cítíte, jak se vám je rozlévá ta tíha a to teplo. Jste skoro tak těžcí jako Václav Toberman a skoro tak teplý jako Elton John. A blížíte se do takového zvláštního klidu. Klidu. Jehož strážcem by mohla být kočkovitá šelma Klidoris. Vaše pravá ruka je těžká. I vaše levá ruka je těžká. A protože se s těžkýma rukama se toho moc dělat nedá, leháte si na záda, která vám taky těžká. Od lopatek směrem k hrbnímu koši až po hroby bradavek jste těžcí od pasu nahoru. A vy starší si můžete dovolit bez ohledu na spílání a sociální tlak stěžknout i od pasu dolů. Propadáte se 3 mm do rozpáleného písku Seychelské pláže. Ano, v mládí jste si dost nahrabali a tak můžete těžknout na Seychelské pláži. A nebo je to možná jenom vaše představa. V každém případě se celým vaším tělem rozlévá takový zvláštní klid.
Je to klid, ale ne takový ten klid před bouří. Je to klid, který bude pokračovat zase jen klidem. A já, když hovořím klidem, tak s klidem mohu říct, že s klidem dá se žít. Ať mír dál zůstává s vámi, stejně jako s tou tropickou sejšelskou krajinou, a zloba, závist, zášť, strach a svár, ať si jdou na jinou pláž. Protože na té sejšelské pláži ležíte vy.